Minuta z encyklopedii. Velkodlaci. Jako mnoho jiných, také pověsti o vlkodlacích pravděpodobně vycházely z reálných skutečností. Nejprve je třeba uvažovat šamanské rituály, při nichž na sebe rodoví kouzelníci oblékali zvířecí kůže, aby si tak naklonili božstva k loveckému úspěchu. Na druhé straně zase existovaly i rituály ochranné, kdy kůže zvířete symbolizovala nebezpečí, které šaman odháněl. Právě vlci představovali pro tehdejší zemědělce či pastevce největší nebezpečí, které se kouzelníci snažili eliminovat právě převlékáním se do vlčích kůží. Zajímavá je rovněž teorie dávající do souvislosti vlkodlatství neboli likantropii s poměrně vzácnou nemocí porfírií, při níž často dochází k deformacím částí těla, včetně obličeje. Dolní a horní čelist nemocného je protažena, dochází k nadměrnému ochlupení celého těla a tuhnutí rtů. Jednou z forem dnešní léčby jsou transfúze, které ovšem v minulosti nebyly známy a tak se nemocní uchylovali dokonce ke konzumaci lidské krve. Minuty z encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz